Tak vážení a milí, je 14. června a my právě dneska vyrážíme výherkyni KISS jarního úklidu. Je to super, že jsme to zvládli takhle pěkně týden před začátkem léta. Je to všechno košer, máme nachystaných asi 15 kondomů, potom máme taky 4 gumové rukavice a já myslím, že to na KISS jarní úklid stačí. Odřej brzdi. Já to tady znám, ty vole, jste dal 100krát. No ale já jsem poblil. Tak vážení a milí, právě jsme dorazili na místo. Sice po menších komplikacích jsme konečně v bydlišti slavné Hanky Častolíkové, jestli nepletu. Ahoj. Čau, tak jdeme dál. Tak jdeme dál. Ondřej začal uklízet, začneme od toho, že tady dáme do pořádku všechny ty zvířata, takže z téhle bude co? Peněženka, si myslím. Rozhodl jsem se, že vypleju chodník. Ondřej, ještě než začneš, tak mi řekni, jak se jmenuje toto nářadí. To jsou kombinačky, já jsem totiž strojař a já do toho vidím. Ty vole, ale to se ti povede. Já jsem strojař, že já s tím umím zarábat. A vy jsme kluci šikovní, takže vlastně jako zvládneme všechno. No, to je v pohodě. Prostě... Slečno, nedřejte se s tím, my jsme tu od toho, abychom vám pomohli. Výborně, tady je kýbl, hadra, voda, okena. Protože naše heslo je podobně jako u policie, když můžu, pomůžu. Normálně se přijde ten Brejgo z toho, by opíli ty vole přes jaro, to je humus, vole, ale Brejgo je na to alergický, ty vole celou cestu píchal. Takže proto to vlastně já tady mývám, aby Albrecht vole vůbec mohl dýchat. To je vlastně strašné v autě. Hej, fakt nedoporučuji jezdit s Albrechtem v autě. Tati, jestli tady tohle sleduješ,
Vím, že tobě se to nedostalo za celých těch 21 roků, co jsem bydlel doma, ale já fakt pracuju. Na staré kolena jsem se rozhodl, že to zkusím. A není to špatné. Tak okna máme umyté a začneme už točit to porno? Třídíme spodní prádlo podle barev. Příští várka jsou podprsenky, takže to se těším velice. Ale protože jsem samostatný muž, tak samozřejmě vím, že když je to tričko, jo, prostě vyšší takhle, jo. Nejsem úplně examen. To ne, no. Tohle by bylo ještě vhodné, kdyby si vzala do ruky ty kolíky první, než to budeš věšet. Rozhodli jsme si, že taky Haničce upravíme tady ten živý stromeček, aby měl krásnější tvar, takže nástroj připraven a jedeme. Je to náročná práce především na fyzickou kondici, ale tak my naštěstí, my trénovaní sportovci, zvládáme tady tohle naprosto s přehledem. No a nakonec je z toho takový krásný bonsai. Vzhledem k tomu, že už dlouho nepršelo, tak by bylo potřeba taky pozalívat kytky a stromy. Tak jdeme na to. Tady bude potřeba hodně. Tak. Tady bude stát nová mešita. My jsme dali dohromady nějaké základy, no ale samozřejmě musíme pokračovat dál, jo? Takže... Tak. Ještě takto uděláš, jo? Takže děkuji moderátorům, že mě tady přišli pouklízet, musím tady podělat všecko sama. A určitě si jako zavolejte do baráku, to je v pohodě. Shodnu na třeštině.